Po válce hrála těžba uhlí důležitou roli v obnově československého hospodářství. Snad veškerý místní průmysl byl na něm závislý a přeměna měst ve výkladní skříně socialismu toho byla důkazem. Mezi ambiciózní projekty té doby patřily také 2 monstrózní hotelové komplexy v jejich centrech. Pojďte se dnes s námi podívat, jak se na nich podepsalo následných 30 porevolučních let. Málo která jiná stavba ve městě má takovou historii jako trojice výškových budov na konci jeho hlavní třídy. Těžko uvěřit, že ty nejdramatičtější události se tu odehrály jen v posledních 15 letech. V druhé polovině 60. let ohradil část nově vznikající čtvrti ostnatý drát. Pro místní těžařskou společnost tu začal růst rozsáhlý hotelový komplex a na jeho stavbu, jak bylo tehdy obvyklé, byli nasazeni vězni. Tři 9patrové budovy měly společně se společenským pavilonem sloužit horníkům a dalším profesím spjatým s těžbou. Postupně se ale areál otevřel i širší veřejnosti. Za svou existenci si našel spoustu různorodého využití. Například po srpnovém vpádu vojsk Varšavské smlouvy v roce 1968 si jej zabral jejich štáb. Později byl využíván také jako studio televizního vysílání a sídlila v něm pobočka okresního soudu. Nejdéle však fungoval za účelem, za jakým byl původně vybudován, tedy jako ubytovací zařízení. Už delší dobu se ale každý hotelu radši vyhne velkým obloukem. Pro dobrou představu si stačí jen přečíst několik nadpisů souvisejících novinových článků. Ubytovna si asi brzy zaslouží svou vlastní policejní služebnu. Vánoce strávili uvězněni v pokoji ubytovny. Z ubytovny vypadl mladík. V sociální ubytovně hořel pokoj. V ubytovně zase hořelo. Poté, co majitel přeměnil zařízení v ubytovnu sociální spodiny, není dne, kdyby na místo nemusela vyjet policie a lidé z okolí mají strach o své bezpečí. Když navíc v roce 2013 zemřela jedna z ubytovaných na tuberkulózu, bylo na čase jednat a o koupi se zajímalo dokonce samotné město. Ubytovna dostala nového vlastníka a byla vyklizena. Investorovi další plány ale zůstaly jen na papíře a komplex byl roku 2015 opuštěn a návštěvníky mu byli dál jen bezdomovci a zvědavé děti. Dnes, po více než 5 letech, se ale konečně kolem začíná něco dít. Podle poslední verze mají být budovy konečně přebudovány na moderní bydlení v příjemném prostředí klidné čtvrti.
Druhý hotelový komplex je sice o něco mladší, jeho místo i název mají ale delší historii. Déle však také chátrá a přitom ještě docela nedávno měl být součástí opravdu velkolepého projektu. V roce 1846 byl v těsné blízkosti centra nejmenovaného města založen bezejmenný černouhelný důl. Bez jména ale nezůstal dlouho a po ničivém požáru, který strávil dřevěnou konstrukci staré těžní věže, pro něj byla navíc vystavěna první nýtovaná ocelová věž v celém místním revíru. Už od roku 1960 pak sice probíhala jeho postupná likvidace, kompletně uzavřen byl však až o více než 20 let později. Nechme ale důl dolem. Už v 50. letech začalo kolem jeho, stále ještě funkčního areálu, růst moderní sídliště. Jeho součástí měla být také nepřehlédnutelná členitá budova nového hotelového domu. Mezi roky 1982 až 1990 získala svou typicky pozdně socialistickou podobu i jméno, odkazující k historii místa. Celá ohromná 7patrová budova bez problému našla využití a samotný hotel později dosáhl dokonce na 3 hvězdy. Restaurace ani kanceláře ovšem podle starosty města za moc nestály. To se mělo změnit v roce 2007, kdy byl celý hotelový dům vyklizen a připraven k demolici. Na jeho místě měly vyrůst 2 prosklené mrakodrapy s honosným názvem, z nichž jeden mohl být dokonce nejvyšší budovou v zemi. Megalomanské plány ale zhatila hospodářská krize a zbourání nakonec také sešlo. V roce 2019 však přišlo nové stavební povolení a nový velkolepý plán. Mezi místními se šířila informace, že hotovo by snad mohlo být už na začátku roku 2021. 2 další léta ovšem uplynula a chátrající hotelový dům a jeho areál se dál skrývá za 5metrovou zdí a jen málo kdo se podívá, co ukrývá džungle, která se za ní rozkládá.